Jej, tam jsi. Dáme spolu. A teď ho obejme pozadně. A dej mu hubana. Dáme spolu. Máme tady mrtvolu. Mrtvola, už ty. Nech tu mrtvolu na pokoji. A jo. I, mrtvola. Pojď po mě. Jo. Hele, Jino, koukej na kameru. Budeme na primě. To se jen tak říká, víš? A...